Nazdar Jaromíre, co ty tady na VSC, na sporthotelu? Nazdar Aldo, připravuju tady seminář pro moje kamarády z Rivej. Seminář? Jaký seminář? No, seminář o jednom fantastickém produktu ze Singapuru, který se jmenuje Purtier a který pomáhá lidem od vážných problémů a taky potom se třeba stává, že jsou neodolatelně krásní. A když ho připravuješ, tak kdy to bude? No, v neděli 22.10. od 10 hodin. Od 10 hodin? Tak to zní, že tam bude i zajímavý chutný oběd. No, doufám, že bude velmi chutný oběd, je samozřejmě v plánu. A kromě toho jsou v plánu taky 2 coffee breaky a je slíbeno, že káva, voda poteče proudem celý den. No tak to je skvělý, ale 22. to už je za chvilku, to bych chtělo se někde zaregistrovat nebo objednat. Záleží, když se díváš na tohleto video, ale doporučuji opravdu neváhat a tady dole pod videem, jak to ukazují ti youtubeři vždycky, tak tam je odkaz a tam bych doporučoval se zaregistrovat a zajistit si pro sebe a pro své hosty místo. Takže jo, takže když si to zhrneme, tak kolikátýho a v kolik? Takže přátelé, 22.10. v neděli od 10 hodin Esport Hotel VSK do Lany, kousek od Olomouce v podhůří Jeseníků v krásném prostředí, takže přibalte si dobrou náladu, všechno ostatní dostanete na místě.